Děkuji učtivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Děkuji učtivě. Děkuji učtivě, dobrý večer, dámy a pánové. Tohle je poslední díl před létem. Přeju vám krásné léto, všichni určitě se chystáte na dovolenou. Mám pro vás pár velmi důležitých rad na cestu. Dneska zrovna jsem o tom čet. Dávejte pozor na jídlo během dlouhé cesty, protože po najedení přichází gastrodemence. Trvá to prý od půl hodiny a dále, že člověk tak ochablej mentálně, protože ta krev, kterou potřebuje tělo na to zpracování potravin, tak odchází z mozku. Já myslím, že pak, když dlouho nejíte, přichází gastrohysterie, toto zase hlady napálíte do baráku, takže musíte váhat mezi těmahle dvěma polama. No a pokud jedete k moři, tak všichni víte, jak to dneska chodí. Ta turistika se tak zvrhla a tak zmocnila množstvím turistů, že největší krize jsou vlastně lehátka. Lehátka u bazénu i na pláži, protože i ty drahý hotely nemají dost lehátek pro všechny své hosty. A víte, co se dělalo? Dělali jsme to všichni, hážete tam ty ručníky ráno před snídaní, abyste po snídaní přišli k tomu svýmu. To se už úplně zvrhlo. Takže některé hotely v noci zavírají, abyste ráno nemohli brzo vyjít. Já viděl fotografii, kde lidi se řadili sandály se svýma ručníkama u těch dveří. Jako v jakém pořadí budou nastupovat. No, pak je další věc, že jsou grázlové, kteří si zarezervují ručníkem bazén i pláž. Jo, a pak jdou na procházku do lesa možná, ale ono se to stupňuje a některý vandalové vám hodí ručník dneska už i do bazénu a udělají si místo. Objevili se revizoři, prosím vás. Chodějí hoteloví zaměstnanci a dívají se, když tam dlouho nikdo není, tak to odnesou, ten ručník s těma proprietkama, co si tam necháte. A vrchol je, někde začínají uplatňovat, na to se připravte, systém jako parkování. 2 hodiny a pak zvedačka a odchod. A nebo si to prodloužit případně v aplikaci, tam bude lehátko a prodloužíte si to. Myslete na to, pokud byste hledali řešení, u našeho českého rybníka je pár fleků ještě volných. Je tady pan Horvárka, je v plné síle, taky pojedete na dovolenou? No, já pít, tenisový turnaj pojedu. No, tenisový, já se ptám, jestli pojedete na dovolenou. Tak, prosím vás. Policistům na Písecku ujížděl a utíkal řidič Audi, služební pes ho vypátral v řece Blanici. No tak je to zvláštní, oni ho hledali na silnici, on už byl dávno v řece. Příjezdy se hlásí obstuze, jinak budete bez stravy. Děkujeme za pochopení. To jsou takový buzerační letáky, který se všude možně opakují, v létě jich bude hodně. Mačkejte šipku nahoru, jedete-li nahoru, to je ve výtahu. Kde to je často nejasný? A párkrát jsem jel s několika lidma nahoru i dolů a pak už jsme nevěděli, kam kdo jel. Učitelka se na školním výletě opila tak, že jí musela odvést záchranka. Byla vynervovaná z dětí, no. Napiš mi něco hezkého, mám tě rád. Dneska hodně prdím po tom zelí. Tak to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vladimír Polívka. Vladimír Polívka, kdybyste to náhodou nevěděli, mladý český herec, potomek slavných rodičů, Bolka Polívky a Chantal Poulain, který mám oba moc rád. Vy jste vlastně velká rodina. Ono se, myslím, málo zmiňuje. No ne, protože jak jste česko-francouzská, do toho táta tu rodinu buduje kontinuálně, že jo? No, někdo říkal, že je to kvartální monogamik. Jo, ale teďku už asi začne brzdit trošku, ne? No jo, tak buďme rádi. Ne, ale... Musí vás být hodně. Je nás hodně. Je nás 6. Teda, myslím. Jako děti.
No pak dobře, jdou závěrky, ke dni, no. Jdou závěrky, jako, ale ne, ale já myslím, s tou rodinou Chantal, s těma příbuznýma, tohle to myslím, vy tam musíte mít taky francouzský příbuzný, ne? No to jo, my to je bratranců různých, hlavně Marseille, Provence. No. Někdo říkal, že Morava, že je Provence Čech. To říkají Moraváci. To říkají Moraváci. To jsou takový sny, no. Ale těch bratranců tam i Moraváci mají hodně, že jo? Přece jenom ty francouzský vojska tam prošly, takže... Já vím, ale to už je vyprahlý od té doby, jako... Prošli tam, to je pravda, no. Ne, ale tak... No, a jste v nějakým kontaktu, aspoň občas s tou francouzskou částí, tak já to trošku znám od maminky, že jo? Ale ona na to nebylo moc času, protože maminka furt hraje a furt je aktivní, hyperaktivní. No mě to povídej, no. No. Je hyperaktivní, ne? Je hyperaktivní, no. A prosím tě, ale ještě by mě zajímalo, já se s ní jezdil jeden čas, mě moc bavilo, když maminka vyprávěla český pohádky, česky takzvaně, ale říkala to po svým, lidi se mohli umlátit. Víš, český pohádky říkala máma, maminka. Já se to snažím představit zrovna. No a říkala to tou svou language takovou. A lidi byli šťastný, máma taky, ale... jezdí pořád s autem tak, jako jezdila? Ano. Jo? Ano, jezdí, naštěstí má auto, který nejezdí tak, jak by chtěla. Což možná patří i k jejímu věku. No to je dobře. No ne, je tak... to dobře, ale jezdí strašně rychle, jezdí nebezpečně. A mě se vlastně... všichni ptali, ty jezdíš Chantal. Ale ona to o tobě taky vypráví, ty historky, když tě vozila, víš? No, protože já jsem jí říkal, nejsme na okruhu, Chantal, a ona byla úplně jako rozevlátá štěstím, když to hulila tou rychlostí. Ano, tak ano, jezdí rychle, jezdila vždycky rychle, no. Já za to ale nemůžu. Ale ona i závodila trošku, že jo? S autama, ano. No. Ano, závodila dost. A já jsem koukal... Závodila většinou s tebou. Jo? Jo, v autě. V autě. Jo. No to jo, no tak ale to si nikdo neumí představit. No ale já jsem koukal, Vladimír Polív, kamarád Porsche, jsem si říkal, tak oni to mají v rodině. Ale co dneska s Porsche, hele? Se s tím nemůže až ani rozjet. Jaký je v tom rozdíl, jestli dneska nebo včera? No protože jak omezujou furt ty rychlosti, tak už se nedá skoro nic. To já si to užívám, když to jde pomalu. Mohl bys nám říct, kterou hodinu a kde? Počkej. Kde jezdíš s Porschem pomalu? Kde? Pomalu? No. Všude, já nejezdím rychle. No, tak na co mít Porsche, když jedu pomalu? No tak když chci jet rychle, tak půjdu na ten okruh. Přece nebudu brát Honzu do auta. Ale na silnici tě nikdy nechytli ještě. Chytli, taky. Chytli, taky. No tak pomalu se nám to klube, no. Ale ne za rychlost, jsou lidi, kteří prostě nemají rádi policajti. A priori já to takhle nemám. Já jsem vždycky se všema vyšel, vždycky jsem se nějak domluvil. No. Na mě byli vždycky hodný, já na ně, když seš na ně hodný, já si myslím, že to vždycky vyjde, když jsi hodný na policajta, tak většinou to vyjde. Ale třeba pan Pavelka policajty opravdu od srdce rád nemá a vjel do jednosměrky. Počkej, ty ho znáš osobně? Ano, jo. My jsme spolu točili. Aha. Projekt Polda. No Polda, ty tam sral policajta, ne? No. Ale my jsme v seriálu Polda jezdili na 7 piv Volhou, kterou jsme pravděpodobně i odjeli. Aha. Já s Matáskem. Ano. Takže nikdy tam nebylo, jak se dostaneme od té Vandy, když to končí na Panácí. No takhle. Ano, my jsme přistavili tu Volhu před ten bar, ale nikdy tam nebylo, jako, že kdy přijede jako třeba drink drive service a uvidí tu Volhu. Řekne, to k tím nejedu, vole. takže my jsme vlastně nikdy k tomu nedošli, no. Já opravdu říkám, vždycky jsem vyšel, vždycky, já jezdím dobře. Já jezdím něco mezi mámou a když už jsme byli u té mámy, tak něco mezi mámou a tátou, protože táta je velice opatrný řidič, já mu jim říkám ručkaři, ten když jede do zatáčky. To mě znervozní. On si ověřuje, jestli je to kulatý ten volant. Já vždycky se na to samozřejmě najde nějaká dobrá odpověď, ale tak myslím, že ne, já jsem opatrný. Tak aby jsme přešli k něčemu normálnímu. No, ty jsi teď šťastný s nějakou partnerkou, viď? Ano, já mám Magdičku. Magdičku? Ano, a tak říkám svýmu Porsche. No konečně. No ne, tak kdo hledá, najde, ono už taky. Kolik je ti teď? 33, 4? 34 a 34. Za pár dní je mi 35. Ale 35, pak no tak ono už pomalu si jako budeš vytahovat podvozek, že jo? Je pravda, že... Na přistání. Je pravda, že
To brko musím pomalu začít. No takhle daleko bych nešel. Ale neboj se, tohle my můžeme vyndat hravě z toho. Jo. Ne, ale že už se člověk usadí jako trošku. Ano, no proč ne? Já jsem vlastně usazenej. Jo, ne, tak doteďka jsi byl v takovém období mladického hledání, měl si právo na to si hledat tu partnerku. Teď už to právo je trošku takový omezený tím, že přece jenom už bys se měl najít. Je pravda, že už se na mě mý starší kamarádi a i rodinní příslušníci dívají jiným pohledem, když to jde na partnerky. Ty se díváš takový taky podobně takhle. No já se nedívám nějak, já jenom tak hledím před sebe, ale spíš by mě zajímalo, byl bys schopný definovat, čím tě tak nejvíc zaujala? Nemyslím objekt, nemyslím takový první dojem. Ano. No, byla překrásná pracovala jako šenkýřka v jedné skvělé pivnici. Aha. Což mě obrovsky přijde romanticky. Čili jste se viděli ona denně? Ona přijde, ahoj kluci, ještě dvě. A jo, jo. Jo, to tě... To mě přišlo krásný prostě, on se takhle... Ona se byla krásná, zároveň se o nás starala, ještě donesla pivo, u toho se usmívala, jak ano, ale tohle dělá. Důležitý je to starání. No. To já měl taky, no. Já jsem byl poprvé v nemocnici, tak jsem se zamiloval do první sestřičky. Jenom proto, že se o mě starala. No, a já to mám podobně. Ne, to chlapi mají hodně, tuhle inklinaci. Já se... Ale to si užij, ono to já, pak pro mě hospoda je taková. No. Pro mě hospodka oblíbená, teda ta pivnice, kde Magda pracovala jako provozní, tak ta je pro mě hodně terapeutická. Ne, to věřím, to chápu. A tohle to, jak říkáš, je půvabná, ještě se stará, to je krásný. No, a má ráda jako psy podobné věci jako já. Jo. Si rozumíme mnohem. Je o něco starší, než jsem já, což je v pořádku. To je krásný. A vlastně jsem šťastný. Si to užíváte. Já si to užívám. Ona no, taky doufám. A už si představil mamince tatínkovi? Ještě ne. Člověče, už jsme spolu 3 roky a tajím to. Ale. Proč? Proč? Protože by se na mě dívali takhle. A proč? No to nevím. Chantal, ne. Já jsem si vždycky říkal, no ne, máma. Máma, no. Teď si právě říkám, proč by jsem to mohl před nima tajit. Před tátou nejspíš kvůli ničemu a před mámou nejspíš, protože to je máma. Hodně lidí říká, že jsou si podobný, což odmítá. Pardičko? No, no, protože se říká, že chlap si hledá matku a to jsou takový zastaralý teorie. Tak jako říká. Ale nevím, no tak je to blondýnka, má takový ostřejší rysy, říká, že má zelený oči, když má hnědý, všechno to sedí, možná chodím s matkou, sakra. No ne, ale tak ono 3 roky to jako bude na čase, hele, to už... No já, dívej, jako vlastně samozřejmě, no, k něčemu takovému... Znáš to, abys to takzvaně nepřechodil. Myslíš? No. To se dá? No. No dobře. Tak a znám když... lidi, ty spolu chodili 9 let, pak se vzali a za rok byli od sebe. No. My si tak zvyknou na to chození, že pak už to soužití jiného typu nesnesou. Tak to asi pospíším. No, ne, třeba na to brát zřetel, no. Teďko, tady ty jsi vlastně hrál v tom úspěšném seriálu Polda, že jo? To je no. Tady jeden z úspěšných seriálů. Tam hrál policajta. Ano. To byly 3 série nebo kolik? 3 série jsem byl já a předtím Igor Orozovič. Ano. A takže jsem byl takový Igor Orozovič pro chudý. Jo. To bude rozumět. Zvyše. No, to se tak říká, když máš ten původní originál v prvních 2 sériích a pak už to nechce dělat, tak to vezme to Bčko, víš? Jo. Jsem nevěděl, no tak jak kdy, proto jsem... No, my jsme si ještě trošku podobný, takže tam to bylo... No ale, a už se točí se další série? My jsme to přestali točit, protože shodou okolností Jarda Fujt, režisér tohohle pořadu, tak to točil on a Matáskovi už se do toho nechtělo, což je legitimní, protože na to má samozřejmě právo, no. A tam z toho my jsme zažili opravdu, bychom točili 80 dní spolu a to jsem nikdy nezažil opravdu, že jsme fakt byli rameno na rameni vlastně celou tu dobu jako hodně a málo koho si dokážu představit, protože on opravdu bylo, to byla taková sranda. To je taky dobrý parťák, ten Matas, že to bylo boží. A pamatuju si prostě, že odseděl třeba v té Volze, když už jsme u toho Poldy a sedí a my máme, v tom seriálu jsme měli
vždycky kožený bundy. To je jedno, jestli je červenec nebo prosinec. Ano, furt to samý. Aby to mělo takový razantní design. No, dobře, no, aby tak jsme mohli nějak zkusit zahrát. Ale jo, dobře, tak nám dali ty bundy. A byl srpen, byli jsme na nábřeží v té Volze, která má kožený sedačky, kožená bunda, kožený boty. Džíny černý, sedíme to a Matásek sedí takhle, teče po něm pot, koukne takhle nahoru a říká, co asi teď dělá kolega DiCaprio? Ale tak to už já nevím, možná. Ono to asi není zas tak vtipný pro lidi, kteří ho tam neviděli, ale... A DiCaprio má dost starosti, on má novou ženskou. Jo. No. A žere nějaký návykový látky kvůli tomu, takže má dost honičku. Hele, buďte rádi, že nejste jako DiCaprio. Má dost nervy. No, já jsem... Oni ho pronásledují, má novou přítelkyni, tak po něm jdou paparazzi, že jo? A do toho bylo na nějakém večírku a takový, takže je dost rozhozený. Hele, má... Možná, kdyby se s váma dělal poldu, že by se uklidnil, víš? Máš pravdu, že co se týče jako slávy, tak si myslím, že já jsem to zažil jako v určitý míře jako dítě, když se mě to netýkalo, teď to v menší míře zažívám sám na sobě, ale to, co musí zažívat takovej DiCaprio, to si myslím, že to už je úplně, že to může být opravdu úplně špatný. Jsou kluci z velkého trhu. My jsme z klidu naší osady tady. Vladimír Polívka. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Hynková Vrbová. Martina Hynková Vrbová, pokud byste náhodou nevěděli, je moderátorka, nedávno taky autorka, ale jako moderátorku ji asi budete znát z řady pořadů, a když ne z žádného jiného, tak ze Sama doma. To je pořad, proti kterým já léta bojoval. Vážně? No, a nic jsem nevybojoval. A proč jste bojoval? Protože jsem říkal, že to je postaru. Co je postaru? No, Sama doma. Jakože Sama doma, že... No, není dneska žena Sama doma. No, tak může být Sama doma. No, a když bude Sama doma, že by se dívala, jak se vaří, nebo co? No tak třeba, dneska jsou všechny jako emancipovaný v práci, všude možná, Sama doma už žádná není. Ale je, já taky jsem někdy sama doma. No, a to někdy, mám tři děti, no. Vlastně nejsem sama doma, mám dva psy. No, tak vidíte, no. Takže ne. A za druhý mě vadilo, že není pořad, který jsem já nabízel České televizi, to je Sám doma. Sám doma, já jsem si to říkala. To chápu. A ten můj pořad by byl levný a jednoduchý, protože já bych 2-3 hodiny takhle koukal do kamery. A diváky by to bavilo? Mně jedno, ale je to pro tu menšinu diváků, co mají zájem o Sám doma. Mm-hmm. Sám doma. Taky by byli sami doma a spolu by jsme mlčeli. Jo, takhle. On ve výčepu, já u obrazovky. A... Já mám pocit, že ty lidi, co jsou sami doma, chtějí naopak si s někým povídat. Já se chtěl, aby se to nemenovalo Sama doma, aby to bylo Všichni jsme doma, nebo něco takového. A to nejsme. Aby tam byli muži i ženy, aby se řešilo prostě to soužití muže se ženou, ženy jsme na to. A je to taková výlučnost ženská, kterou muži vůbec v televizích nemají. A je to veřejnoprávní televize. Já neplatím koncese, abych tam neměl pořad Sám doma třeba. Helejte, já se zeptám, kolik mužů je na mateřský dovolený se svýma dětma? Hodně, je tam, hodně. Jo, čím dál víc, určitě... ale mají problémy, protože jim nechtějí tu mateřskou dát, protože jsou to muži. No, tak o tom nic nevím, já si naopak myslím, že muži jsou vítáni, ale to řekla jsou vaše povrchní pohledy na náš truchlivý život. Jo, truchlivý. My když jdeme žádat o mateřskou, to je Jarunko, pojď se podívat, je to jako, my to máme těžký. Mm. Prostě pro chlapy je spousta pořadů a pro ty ženy málo, takže já bych ještě naopak přidala další pořad Sama doma. Ne, to vůbec ne, a neříkejte pro chlapy, říkejte pro muže, chlap je trošku vulgární. Vážně. No, ale počkejte, tak já jsem s váma začal rád také z hurta, protože já jsem koukal, vy jste ohromně takový bojovný typ. Vážně? Vy jste, no ne, vy jste dělala pořád k poctě zbraň, že jo? No tak to jsem dělala, ano.
No, ale vy jste absolvoval, to byl vlastně pořad o armádě, což vás teda ctí, protože to takových pořadů moc nebylo. No, to nebyl o současné armádě, to je pořad o armádách, který kdysi bojovali, o Češích, no, kteří kdysi hezký. Bojovali, no, ale no. Třeba za Rakouska-Uherska, no, za jedno, Marie Terezie. No, no, a to je hezký. No, protože je zajímavé, jsem ráda, že tohle téma se vám líbí. Sama no, doma ne, ale takhle, poctě, to měl zbraní. Dělat naopak muž, ale děkujeme, že jste to udělala. Mohla jste udělat pořad k poctě zbraň, to je hezký. No. Ale pak jsem koukal, že vy jste jako malá byla v Bolívii. Ano. Jo? Ano. Pak jste byla tady doma, pak jste ale studovala zase ve Španělsku. Vy jste velká světoběžnice, že jo? Já bych řekla, že ano. Jo, a je to teda pozoruhodný. Koukal jsem, že z té Bolívie říkáte sama, že jste si přinesla určitý poznatky o těch domorodcích. Jaký? Jaký poznatky? No, který uplatňujete tady třeba. No tak určitou pokoru třeba. Pokoru. Tomu, co nás obklopuje. Jo, že třeba ta země, tak Indiáni to mají tak, že nemůžu vlastnit kus nějakého pozemku. Jako to máme my tady, že máme ty domy, máme tam k tomu tu zahradu a vlastníme to, tak Indián řekne, jak já můžu vlastnit zemi. To přece není možný, takže tam je země všech. No zatím. No tak teď už to třeba tak není, ale v dobách, kdy teda to ještě tak bylo. Děkuju. To je Vladimír, to já tady. A já nedostanu. Máte, vy máte tady, já jsem vám tady dělal pořádek, abyste se omylem nenapila zmí. Protože já v tom pak nemám se. No dobře, ale tak... No a taky tam... třeba ty Indiáni hodně zkoumají čas. Jak čas. Se pohybovat časem. A vy jste tam byla do kolika let? Nebo od kolika do kolika? No já jsem tam byla od jednoho roku zhruba, nebo od půl roku, tak asi od půl roku, asi do tří let. Do tří let. Hmm. Pak jste se vrátili, on tam tatínek pracoval. Tatínek tam pracoval, tatínek je hydrogeolog a hledal tam vodu pro Indiány na altiplánu, což je náhorní plošina, poměrně vysoko, a oni tam neměli vodu a on jim tu vodu našel. A našel? Našel. Tak se potřeba, aby se stavil u nás na zahradě. No, no. Ale oni potom udělali takovej rituál, protože tam pozvali celou tu komunitu indiánskou a slavilo se, že prostě mají vodu. No, to je velká událost. Velká událost. A kolovala taková čutora a každý se napil a došlo to k tátovi, táta se taky napil a pak dostal tyfus a málem tam umřel. To je hnusná historka teda. Ale pravdivá. Za to, že našel vodu málem. Dostal tyfus. No a pak jste byla v Česku, nebo v Československu. Hmm. A pak vy jste dělala kytaru a pak jste jela do Španělska, jsem koukal, a vy jste chtěla studovat kytaru ve Španělsku? No, tak kytara patří do Španělska. No to já vím, no to je krásný. A studovala jste ji? No tak studovala jsem tu kytaru, no, rok. A proč jste... se tak usmíváte? No, protože jste ze sama doma, přitom umíte hrát na kytaru. Hele, jsme tam všechny ženský šikovný, jako jo. No ne, to je mě, a, hejte, a já si jako nechci obhajovat tady. Vy se neobhajujte. No tak právě, já budu mlčet. No, ale ne, ale mě, já to obdivuju. No vy snad máte pocit, že v tom sama doma jsme nějaký úplný, jako... Já nevím, co. Necháte mi moje pocity pro mě? No. No teď to byla taková divná narážka z vaší strany. Ne, že jste z pořadu sama doma, přitom umíte hrát na kytaru. No. Ne, jenom umím vařit asi, nebo starat se o děti. No. To je přesně vidět, když ten moderátor je chlap, jo? Když je chlap prostě, tak je to vždycky takhle, tato linie je úplně stejná, no. Jak bych to dělal jinak, ale bych byl hodnej. No, protože to už je nová generace, ten už by chytrý, to takhle... No. A druhá věc je, kde jste zažila tuhle linii už? No tu zažívám pořád, to je mužská linie. No, vy chodíte takhle do pořadu hodně, jo? já to zažívám, tu mužskou linii, to vidíme. Snaží se trošičku ty ženy jako do té domácnosti uklízej, starej se o ty děti, jako... no, to tam pořád máte. Kde? Ve vás, to je vidět úplně. Ve mně? Ježišmarja, to snad není pravda. No, právě ta vaše generace, ta to má hodně. Já pokud jde o ženy, jsem svatý František, ale... Jenom chcete, aby se o vás starali, to jsem slyšela. Ale já vůbec, o mě se nikdo nestará. No to, jasně. No. Vy jste popuzená, kdybychom spolu 20 let žili. Yeah.
ale to snad není pravda. Zeptejte se všech žen kolem mě, řeknete jenom jméno a už slzej radostí. No, tak to no. Si říkáte vy, že to je radost. Neříkám! Ale... To je dokázaný. Vy tomu nemůžete věřit, že jsou muži jako já, ale je to tak. Ne, já tomu věřím, já je potkávám, no. Takže vím. No, ale tak, aby jsme neodcházeli od sama doma. Takže... Ale já bych, tady mám tu knížku, ano, já vím, já se k ní teď dostanu. Půjčte mi ji do ruky. No, to je vaše už. Já jsem si říkal, jestli mi ji vůbec dáte. Díky. To byla doba, než jsem to z ní vypáčil. No děkuju, napsala Vina, tak děkuju, to mě těší. No a to je zajímavý téma, protože to je Žiju bez dětí, příběhy žen, které se nestaly matkami. Ale zajímavý je to o to víc, že vy jste prožila řadu let, když jste jaksi neměla dítě, že jo? Pak jste dítě adoptovala a pak jste měli dvě vlastní další. Takže, jestli způsobem, máte kredit na toto popsat, ale mně se to líbí i proto, že já stejně jako vy si myslím, sdílím to, že nemá žena děti, není žádný zločin, ani její chyba, ani pokud je nechce, třeba je to věc volby, je to její věc, ne? Hmm. A proto může být sama doma, že jo? No, To takhle. Pokud nemá děti, ještě sama doma, je v prdeli už. Ale... Když nemá děti, tak právě nemusí být sama doma, protože tam může někoho mít nebo kamkoliv jít, protože nemusí být kvůli dětem doma. To ale je pravda, jste... ale i ženy, které mají děti, tak můžou jít někam. To nejsou otroky některý. A doufáš, že až se vrátí, že děti budou živý, jo? Když jsou starší, tak dejme tomu, a když jsou mladší, tak tam samozřejmě s nimi někdo je. Já mám 4 děti. To vím, syny. No? Čili to nejsou děti, ale havět. To snad není pravda. Já tady budu si číst. Žiju já jsem jenom chtěla říct. Syny, mám. Pane, jo. Že totiž úplně nerozumíte tý ženský duši, bych tak typla. Já nerozumím žádný jiný duši než ženský. Já celý život rozumím jenom ženám. A mě celý život ženy pomáhají, vycházejí vstříc, já na ně s láskou vzpomínám, s láskou jsem s nima a s láskou s nima vždycky budu. Ale stane se, že občas nějaká panička na mě objeví jako... Že jsem zapšklej, že nejsem vůbec. No. Miluju ženy. Je vážně? Nemám nic radši než ženy. Fajn, to jsem se úplně uklidnila. Já vůbec nevím teď, proč to říkáte zase, ale... Ne, dobře. Teďko se chci dostat k tomu. Dobře, pojďme k tomu. Aby jsme se smířili. Dobře, dobře. Už to bylo. Tak. Pojďme si spolu prohlídnout. Jsou tam krásné ilustrace. Ne, a teď mi řekněte o té knížce vážně. Dobře, tak. Co mám říct vážně? No, proč jste jí psala? Tak, vy jste to trošku naznačoval, že jsem 6 let nemohla mít děti. I když jsme je chtěli, tak to nešlo. Takže já jsem potom po nějaké době začala podstupovat nějaké lékařské zákroky, umělé oplodnění a ono to pořád nevycházelo, nevyšlo vůbec nic, takže já jsem skončila v takovém dost zuboženém stavu teda. A došlo mi, že když takhle budu pokračovat, takže to se mnou nedopadne dobře zdravotně, ani psychicky. Jsem začala mít takový zúžený už vidění. A když má člověk zúžený vidění, tak to jde směrem k depresi. Takže jsem si říkala, že je nejvyšší čas si nějak uvědomit právě tu sebehodnotu. No, v tom vám tady pomáhám, co to jde. Díky. Díky. Tlačím. Co jste přišla, tak tlačím jako... No a takže jsem si v tu chvíli uvědomila, že to dítě za to nestojí, abych se takhle zlikvidovala. Takže jsem potom vzala všechny ty léky, ty perahormonální a šla jsem do lékárny, měla jsem takový balík těch léků, takhle jsem to tam tomu panu lékárníkovi dala a řekla jsem mu, vemte si to, já už to nepotřebuju. A takhle to říkám lehce, ale to byl obrovský krok, který mi trval dlouho. Ano, a pak jsem vyšla, spadl ze mě takový baťoch, takových plných cihel, který jsem tahla. A konečně jsem se nadechla a řekla si, dobře, já nebudu matkou, ale já to prostě přijímám. Ano, tak jako... Po 6 letech jsem se k tomuhle dopracovala. Mm-hmm. No. No a pak teda
jste s manželem adoptovali dítě, že jo? Ano, pak jsme po nějaké době, protože já jsem byla dost rozhašená celkově, to tělo úplně šlo někam, ta psychika šla někam, takže já jsem se musela nějak najít. Takže to tak ještě trvalo třeba 3/4 roku. A potom jsme začali pomaličku mluvit o tom, že bychom dítě adoptovali. Což je zodpovědnost velká. Je? No. A pak jste ho adoptovali? Ano. A za jak dlouho potom jste vlastně přišla do jiného stavu? Asi za 3/4 roku. A to vy určitě budete vědět líp, než já, to poměrně častý jev. Ano, ale nechtěla bych, abych to vyznělo, že když jako adoptujete, takže prostě potom za odměnu. Ne, tak to tak není, protože ta adopce, to je taky vlastně porod. Akorát jinak, ale vy vlastně se k tomu dítěti dostáváte přes všechny ty papíry, přes je to proces obrovský, který je taky náročný, takže je to taky porod. Takže máte vlastně jako porod takovej, na konci je to dítě, to je to důležité. No a vy jste tuhle knížku psala pro ty ženy, co nemůžou mít děti nebo nechtějí mít děti, jako... Já jsem tu knížku psala, protože v době, kdy jsem to řešila, tak jsem nemohla najít ženu, která by mi tak nějak provedla tou bezdětností, která by mi řekla, jak se vlastně žije jako bezdětná a čím si naplním život, aby byl smysluplný. To mě pořád zajímalo, abych měla smysluplný život. Tak dobře, nebudu máma, nebudu mít děti, nebudu mít rodinu, tak teda jako, jaký tady budu mít úkol? No. A já jsem hledala někoho, kdo by mi ukázal, že ten život může být smysluplný, a já jsem ho v té době nenašla. Ne, že by ty ženy nebyly, ale já jsem na ně nenarazila, nebo jsem měla pocit, že mi to neříkají všechno. Takže vlastně z té touhy dozvědět se, jak ty ženy žijí, tak po nějaké době, co už jsme měli děti, tak začaly přicházet takové jako impulzy. Tak se zeptej, tak si to zjistí, jak ty ženy žijí. Jo. No až jsem si řekla, tak já se začnu ptát. A šla jsem a hledala jsem ty ženy, které byly ochotné o tom mluvit. No ale tak vy jste těch pořadů dělala spousty, že jo? Tak vy asi víc, že jo? Nebo ne? No? Ono, pro chlapy toho tolik na něj, víte. No. Ale je nějaký typ, který jste si našla, že byste ho chtěla vyloženě dělat? Ale vy sama, ne s holkama tam. Holky všechny v televizi a jedna sama doma. No já teď mám takový plán. Jo. A uvažuju o něm hodně intenzivně a je to takový můj projekt, který bych chtěla realizovat. Uvidím, jestli se to povede, ale já bych prostě chtěla najít tu moji chůvu v té Bolívii. Protože my tam měli chůvu, ta se jmenovala Luz, což znamená světlo španělsky, a ona mě vlastně částečně mamince pomáhala v domácnosti, protože tehdy bylo zvykem, že ty bílí gringos, který tam přijeli pracovat, tak si vždycky vzali místního člověka, aby mu dali práci. Takže ona mi vychovávala a já už nějakou dobu tak jako cítím, že bych jí měla najít. Že byste jí chtěla vidět. A tak by se to mohlo jmenovat Hledá se Luz, ten pořad? Tohle je výborný nápad a vlastně takový originální, který si můžete dopřát vy, díky té znalosti. A myslel jsem tady, že byste dělal nějaký pravidelný pořad. To jste si nic nemyslel. No tak to mám sama doma. Tak jsme se nepohnuli z místa. Martina Hinková, Vrbová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Ventruba. Pan Tomáš Ventruba je moderní plastický chirurg. Že jo? Který působí v Brně. Ano. A věnuje se moderním plastikám, hlavně v obličeji, no jinde asi ne. Jinde, ale hlavně jinde, obličej. Ale hlavní obličej. A vy jste jeden obličej přines sebou? Jo. To je ukázka. Vypadá dost jako mrtvej teda, no. To je tréninková hlava. To je tréninková hlava. Aha. No ale on se nepohne, ona se nepohne, ne? Ne. Z čeho to je? Silikon. Silikon. No a tak vy to hlavní, co děláte, jsou víčka? Facelifting. Facelifting? Nejvíc. Nejvíc. Uh-huh. Facelifting je takový přežehlení držky, jako? V podstatě. Jo?
No, tak. Tak vy to nemůžete říct, že jo, ale... No. Když se máme družství, tak to můžeme říkat, no. Stojí to hodně peněz, takže to musí být trošku jo, takový. Jo, pravda, musí tam být trošku nějaký design a taky dekoru. Ne, ale tak já to znám, wow, říkají novej facelift, že jo, tak to... To má dobrý smích. To je podobný. No, tak je to vlastně to samý auto, ten samý model, jenom má novou trošku kastly, tak tohle je stejný. A jaký jsou teď trendy? Prosím vás, řekněte mi třeba něco k tomu, jak všichni jezdí do toho Turecka. Jo, tak Turci popravdě šli hrozně nahoru, tady v těch technikách jsou levní, takže je to teďka oblíbená destinace. No, tam jezdí celý letadla, vracejí se plný vlasáčů. Vlasáčů. Vystoupí zuby. Mízáci o to. Všichni v penzi, ale vlasy. Že jo? Ano, ano. Občas to teda nevíde, tak ty se nevracej už. No oni už pak se nevrací, oni zůstávají u nás. No ty zůstávají u vás, jdou k vám na nápravu. Ne, úplně u nás jako v České republice, takže doletí tam, tak pak už na ty opravy. Ale tak co děláte nejvíc? Víčka? Takže víčka, vlastně tady, facelifting, to je vlastně kolem uší. Kolem uší. Jak jste říkal, jak se to posouvá trošku. Pak se dá dělat red. Red? No to jsou kachny. To přijete do kavárny a tam je 20. Přitom já ho mám od narození. Ale je to hrozný, oni vypadají všichni stejně. Tak jako toto jsou většinou výplně, to je kyselina hyaluronová, ale red třeba operačně se tomu říká technika liplift a... Tohle to je, co jste to říkal, heli? Liplift a to se zvedá ten red vlastně tady v té oblasti, že se to řízne pod nosem a ten red se posouvá směrem nahoru. No, ale vy jste říkal výplně. Výplň kyselina hyaluronová. A kyselina jaká? Hyaluronová. Hyaluronová. Která se dává do rtu, no. A to pak budu mít tohle, tak nějaká. To může být. Širší kousnu do rtu, a mě volí kyselina. Pane, jo, co ti to rozežralo v obličej, my jsme se líbali. To se opatrně, no. Opatrně, že ti to může prdnout, když je teplocena, nebo... Tak když se to přežene, když se dá víc mililitrů. Usínkou po vůh! No, to se mne hyaluronová? Ano. Já nevěděl, že v tom mají kyselinu, oni s tím sedí v hospodě, jak kdyby bylo bezpečné. Pane, jo, to jsem neměl vědět. No, ale k vám přijde pacient nebo pacientka, asi většina jsou ženy, ne? Asi 80%. 80%. No a přijde někdy chlap taky? Určitě. Jo. Mm-hmm. Kolik mu bývá? Tak záleží, co ten chlap jako má. No tak, ale když tam už přijde nějaký, tak většinou je to jaké věková? Jako 40 a 60. 40 a 60. A co chtějí? Tak většinou víčka. Ale já, jak se specializuji na ty faceliftingy, tak u mě většinou faceliftingy. No dobře, a když vychází, tak vypadá na kolik? Tak on si třeba řekne, oni si většinou říkají, takže přijde 60 letý no. A chce vypadat na 40. Na 40. A já bych mu řekl, už tak málo. Vás uděláme, že půjdete zpátky na 9letku. No. No ne, ale počkejte, a teď vy ho doděláte? A ukážete mu to v zrcadle? No já teda, to je důležitý, většinou operu v lokální anestezii, takže oni jsou při vědomí. Jsou při vědomí. Ano, takže my spolu komunikujeme a na konci vlastně jim ukážu, když se to povedlo, zrcátko. A když se to nepovedlo, tak zase mrzí na své. No. Já se teda ještě se vždycky ptám, jestli žijí sami. Ano. A jestli mají doma zrcadlo. Jestli mají doma zrcadlo, máte, jak ho prodejte, no a... Dobře, ale teďko musí se vám stát, že to ukážete a... Tak ono potom zákroku je trošku masakrovat. Určitě, ono vlastně, když se dodělává prvně jedna strana, druhá strana, tak jsou asymetričtí. Tam takže... je výhoda, že můžete říct, to se srovná. A to říkám. No to je jasné. No. Pak přijde to jeden zavřeno. No. Tady říkám pár měsíců. Truba, na dovolený. No. To je dobrý, jo. Já dělám všechny operace ve středu, ve čtvrtek a od pátku tu teďko nebudu. Tak. Ne, ale tak chodí na reklamace taky jako ve všem, ne? Určitě. No a co třeba? Že najednou oko nevidí?
Že si mysleli, že třeba budou vypadat na těch 20, no, a že to... na 40, že to není úplně ono. Že to není ono. No a co na to říkáte vy? No tak jako, že to je dobrý, že to... No říkáte, ale tak já nevím, mně to přijde jako 20, jo? No zavolám si sestřičku a to, no, a to je domčená, dobrý. Tam je no, no, no. Yeah! Tady jsou mladí kluci. A to řekne to, už to má připravený, je, vypadáte na 20. Prosím vás, teď jsem zrovna si říkala, tomu snad není ani 20. Jo, ta je naučená. No ne, tak je to taková delikátní věc, protože ono je to abstraktum, ty lidi si to nějak představují a pak ta realita může být zklamání, i když se to povedlo. Jako potřeba rozhovoru, vždycky konzultace, ta by měla být důkladná a toho klienta trošičku odhadnout. Takže dřív jsem popravdě začínal, když jsem začínal, jsem opravdu skoro všechny. Teď jo. Už postupně člověk vybírá a už trošičku pozná, jakou doma představu, jestli tu, jsou schopni tu představu tak, splnit. Tak takhle, koho nevemete? Koho nevemete? Tak jsou to většinou takový ty typy, co přijdou a nalepí vám fotku na obrazovku, že takhle chcou vypadat. Jo, když mu bylo 10. Většinou to je herečka nebo nějaká zpěvačka. Jo, slavný někdo, jo. Michael Jackson, tak takhle. Tak to ne. Jako když je trošku podobná, když si vybere podobnou, tak to jde. Tak jo. To se pustím, ale pokud má úplně někoho jiného. No, s mojí fotkou tam nebyl někdo ještě? Se směl jak hloupý, že? Nebylo. Nebyl. Ne. Dobře, ale vlasy vy neděláte. Ne. To jsou jiný speciál. A je v Brně někdo na vlasy? No ne, kdybych si tohle nechal udělat, že bych přešel do té druhé pro vlasy ještě. Možná budu spolupracovat s jedním Turkem, tak by se tam zůstal a to by to udělal. Na Turci to dělají, ale tak to, někdo to tady taky to dělají, ne? V určitě. Česku, že jo? Ale... A ti Turci jsou v tom takový trpělivější. Jo, opravdu? Jak je to možný? Nevím. No tak oni jsou dost vlasatý Turci, že jo? A taky dělají těm lidem často takový design, že vypadají taky jako Turci. Začínají, no. No mají nic černý to. A takový jako žíně jsou to. No a dokdy se to dá dělat? Jako třeba je něco, když řeknete, tohle už vám dělat nebudu, protože máte to tak povadlý, že už to nejde? Tak ono zase záleží, jak se vede ten dřez. Takže ono, když si to představíme, aby to vypadalo rozumně, tak se to vždycky musí někam rozešít, takzvaně. Jo, ten obličej se musí někam posunout. Aha. Takže když se to kombinuje právě s tím krkem, tak se to dá vlastně tady schovat, před uši, za uši a dá se to tak jako rozmístit. Takže když je někdo třeba takzvaně hodně ptoticky, hodně povislý, tak je potřeba... Má ptózu, velkou ptózu. Ptózu. Tak je potřeba třeba ten dřez vést jakoby rozsáhlejší, aby se to hezky rozešilo, aby třeba tady neměl, tomu říkáme, já nevím, psí prdelka nebo jo, psí uši. Pardon, to je normální ordinace tam, co vypracuje? Jo. A vám někdy zbyde ta kůže, ne, nějaká po těch lidech? No, měla by zbýt, no. Jo. A co s ní děláte? To je biologický odpad, takže do červeného pytle. Aha, že byste mohli výkup košky peří. A někdo to chce vidět, takže dneska třeba klientku jsem operoval, než jsem přijel, ta to chtěla vidět, ta si to i fotila dokonce, kolik se odebral kůže. No, ona myšlela se udělat malou kabelku i ještě takovou. Že by měla do divadla sadu. Ksich ta kabelku a chlap by mohl mít futrál na něco, na rybářský pruty nebo tak. Ale, no to je zajímavý a... Jenom obličej, to znamená, všechno ostatní už zase dělají jiný. Jako třeba, kdyby měl někde nějakou pihu, nebo vymrle, nebo tak. Tak pihu taky dělám. Jo. Třeba při tom festivitě. Při tomhletom. No ne, to mě zajímalo, taky jo. Jasně, ale i prsa, i břicha. Vy děláte i prsa, i břicha? Prosím, a co děláte s břichama? Co uřízne. Když je větší... A kam jde ta kůže? Zase červený pytel. Zas, kolik tam máte pytlů na den? No. No kolik kilo kůže odvádíte denně? Záleží, co děláme za výkony. No. Když jsou břicha? No, tak když je velký břicho, tak se vezme hodně, no. No kolik kůže to je tak? No tak berte, že to je třeba se jako 90 cm, že to je 45, takže když se odebere třeba velký, na výšku to může být opravdu, nevím, to je rozsah, a když se odebere část, tak je to 20 na 20, bere se to i s podkožím, takže to je třeba taková silná vrstva. Jako tlustá kůže. No a to podkoží je tlusté. No a kolik to je teda tak? Tak já nevím, rekord třeba 6 kilo.
6 kilo kůže, jedno břicho? No kůže, ale s tím podkožím. Jedno břicho. No dobře, to se nějak vypráší. Tak počkejte, pojďme na vzoru. No. Tak tam je diastáza ještě. To má znamená, že má povolený břišní svalstvo. Ale to se ještě musí sešít. Ale tak už by šla tam malou židličku použít třeba potom. Kůže nebude mít moc, ale má vlastně možná tak vypadá, že má rozestouplý svaly. Takže když se to sešije, tak té kůže se nevezme tolik. No. Jo, on je prdle jako uprostřed. Aha. No. Jako tady, jo? To mají většinou ženy, co rodili. No, on se chystá, no. A dělal jste to taky třeba někomu z příbuzenstva, nebo z rodiny, nebo tak? Určitě. Moje mamka vždycky říká, udělej jich 100 a pak jdu já. Jo. Různý výkonů. Jo. A chodí maminka, nebo dá si taky? Tak nemůžu říkat, to by mamka byla naštvaná. Jo. Co jsem všechno dělal? Vy máte maminku jak cukru, no, že? Tak. Tak jestli to bude sledovat, no. To vystřínem, ne? To se pak domluvíme. Jo. Ale za nějakou kůži bychom to mohli. Za nějakou kůži. No a je něco, co je podle vás těžký, nejtěžší z těch všech plastik, co se dělají v obličeji? Tak u všeho vlastně. A nejtěžší? U všeho musí mít člověk trénink, musí to dělat pořád. Tak proto mám to tak úzce specializovaný, že dělám v podstatě ty faceliftingy. Každý je jiný, to je jasný, takže když vám přijde klient, který už třeba měl ten facelifting, tak je to velice těžká operace, protože už se jde do toho terénu, který je projizvený, už tam jsou jizvy, už se to provádí úplně jinak, než když je to primární, jak říkáme, kdy neměl žádnou operaci. Tak za mě ty faceliftingy jsou jedna z nejtěžších operací, co vůbec je. Jo. Mm. Akor ještě třeba v té lokální anestezii. A kolik za rok vy jich uděláte tak? 300. 300? To je 300 nových lidí v podstatě. A potkáte někdy na ulici? Jo, teď jsem si šel kupovat oblek a zrovna tam paní jsem potkal, kterou jsem operoval, no. A vy jste si dělal někdy sobě něco? Já se hrozně bojím na sobě krve, bolesti. Takže já jsem zkoušel jednou botulotoxin v koupelně. A to jsem omdlel. Tak jsem skončil. Jo. A co jste zkoušel botuloxin? No tak jako to vlastně máte jehličku, stříkačku, tak jsem jako zajel, jak jsem to viděl s tím zrcadle, tak jsem... Tomáš Ventruba! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi po létě. Za 2 měsíce na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.